Čau lidi, já jsem Martin Cimprich a tohle jsou Nudné finance. Vítejte u dalšího videa ze série Finanční gramotnost. V dnešním videu se podíváme na inflaci. Podle Blanchlarda je inflace všeobecný nárůst cen v ekonomice během nějakého časového úseku. Tenhle nárůst cen způsobí, že za stejné množství peněz si budete moct koupit míň produktů a služeb. Krátkodobě vás to teda může udělat chudší, ale teoreticky by se váš plat měl taky postupně zvyšovat, stejně jako ceny zboží. Teoreticky. Míra inflace teda ukazuje, jak moc se zmenšuje kupní síla peněz, neboli jejich skutečná hodnota. To, o kolik ceny vzrostly, se měří takzvaným indexem spotřebitelských cen, který vypracovává Český statistický úřad. V tomhle indexu se propočítá nárůst cen v několika kategoriích, jako potraviny, oblečení, doprava nebo ubytování. A nakonec to vyplivne jedno uhlazené číslo, který ukazuje celkovou míru inflace. Na to, co inflaci vlastně způsobuje, existuje víc názorů. Většina ekonomů se ale domnívá, že dlouhodobá inflace je způsobená tím, že množství peněz v oběhu roste rychleji než celková ekonomika. V současnosti se většina ekonomů shoduje, že pro ekonomiku je prospěšná nízká a stabilní inflace. Podle Hamla může nízká inflace pomoct stabilizovat ekonomiku, snížit nezaměstnanost nebo podporovat dlouhodobé investice. Vysoká míra inflace ale na druhou stranu může být velmi škodlivá. Zaměstnance to může snadno dostat do finanční tísně, protože platy se většinou mění pomaleji než ceny zboží. Vysoká inflace může taky znehodnotit naše úspory, způsobit nedostatek zboží, anebo naopak lidi od investování odradit. Něco podobného nastalo v roce 2008 v Zimbabwe, kde byla inflace tak vysoká, že se ceny zdvojnásobovaly skoro každý den. In 2008, prices in Zimbabwe doubled every 24 hours. The government printed more and more money. Before long, everyone was a trillionaire. Things got so bad that the country ran out of paper to print all the banknotes. Když se něco takového stane, tak je hodně těžký dostat situaci zase pod kontrolu. Takže to často vede k extrémním krokům, jako je úplná měnová reforma. O to, aby se inflace držela na té ideální úrovni, se ve většině zemí stará centrální banka. Centrální banky tuhle funkci plní upravováním úrokových sazeb, uváděním víc peněz do oběhu anebo regulováním komerčních bank. A většinou si stanovují nějaký inflační cíl, ke kterému se snaží tu ekonomiku směřovat. Česká centrální banka například má svůj cíl stanovený na 2% za rok, což je ve vyspělých zemích poměrně běžný cíl, jak můžete vidět na obrázku. A v posledních letech se u nás inflace pohybovala mezi 2 a 3%, což znamená, že se držíme zhruba na té hladině, která je pro nás ideální. Inflace znamená, že ceny v ekonomice, včetně platů, všeobecně vzrostly. Dá se o tom přemýšlet tak, že pokud se množství peněz zvýší víc než množství produktů v naší ekonomice, tak hodnota těch peněz klesne. A za každou korunu si toho teda tím pádem budeme moct dovolit míň než předtím. Většina zemí, včetně Česka, se snaží inflaci držet okolo 2% za rok, což má na starosti naše centrální banka, neboli Česká národní banka. Díky za dokoukání dalšího videa, doufám, že se vám líbilo a že jste se něco málo dozvěděli. Jestli víte o někom, koho by tohle video mohlo zajímat, budu rád, když ho pošlete dál. Těším se na vás u dalšího videa zase za týden. Do té doby se mějte a zatím ahoj.